Častý dotaz ohledně Pirog Paradise je, co s loukami, na které koně nemohou, které vlastně přes léto nespásají. Tak my tady jednu takovou máme, někdy v březnu, v dubnu jsme ji zavřeli. A teďka s příchodem prvního sněhu na začátku prosince, nebo na konci listopadu, jsme jim ji zpřístupnili. Jsou tu 3 dny, takže ještě zbývá spousta trávy. To tak nevypadá, ale těžký sníh nám přikryl tu trávu, takže koně aspoň mají zábavu, že ho vyhrabávají, hledají. A to je opravdu baví. Ale samozřejmě i přikrmujeme senem, nenecháváme je pouze na louce, aby to mohli prokládat. Přece jen ta tráva některá ještě byla i zelená, takže aby se nepřejídali jenom tou trávou, dáváme jim i seno klidně přímo do té louky. Koně samozřejmě nejdřív vyžírají to, co jim chutná, to, co je zajímá, ale postupně tu louku vypasou velmi důkladně. Když se sem vrátím třeba za 2 měsíce, tak už uvidíte louku opravdu perfektně spasenou. Lidé často říkají, že starat se o koně a ještě v Pirog Paradise musí být strašně náročné. Ale třeba právě takto otevřená louka je ukázkou, že opak je pravdou. My tady v podstatě pouze na jaře uzavřeme, louka si v klidu vyroste a když jim ji v zimě otevřeme, tak máme naopak ještě část práce vyřešenou, protože koním nemusíme potom roznášet tolik sena, dokud na té louce něco mají. Takže spíše ještě dojde k časové úspoře, než by to bylo nějaké náročné. Ahoj, Skydy. No, velkou výhodou takové louky otevřené v zimě je také to, že když by zem zmrzla, byly třeba holomrazy bez sněhu, tak na té louce je ta zem daleko příjemnější na chození pro koně, než ten zmrzlý trek. Chodit po zmrzlých cestách je pro koně někdy i bolavé, ale když mají přístupnou takovou tu louku, tak jsou úplně v klidu. A i pokud má koník citlivější kopita, tak zimu takhle v takovém prostoru bez problémů přečká. No a kousek od otevřené louky mají naše malé jezírko, které stále nezamrzlo, takže zdroj vody mají opravdu co by dub. Také to rádi využívají, takže teďka vůbec k nádobám na vodu, kam jsem vodu napouštěl, nechodí. Teďka jim stačí buď, že žerou sníh, anebo pí z jezírka. To byl takový první zimní pohled do našeho Pirog Paradise. Až mi zase napadne něco zajímavého, tak natočím a ukážeme, kam jsme pokročili.